Takže zdar jak svině. Zdravím vás u dalšího videa a dneska to máme zase trošku speciální, protože je výluka do Juliánova na Táborské, takže devítka jezdí tu okružní trasu na Hlavák a zpátky přes Svoboďák, tak jak to bylo před nějakýma, myslím, 2 rokama. No a právě tady na téhle okružní devítce jsem natáčel první komentovaný video z linky, tak jsem si říkal, že když tady máme tu výluku, která by měla trvat asi měsíc, mám ten pocit, takže toho využiju a natočím takový vzpomínkový video. Dneska je neděle. Mám 13.09. Příští zastávka Fignerova. Zastávka je na zastávka. A vůz 1084. Takže Vario. No a včera jsem měl 3. trojku celodenku, skoro 10hodinová služba od 9:30 do 7 do večera. Měl jsem K2 krásnou, starou, takže jsem měl radost a chtěl jsem natočit časozběrný video z kabiny. Chtěl jsem natočit časozběrný video z kabiny. Takže jsem si tam nastavil kameru krásně, aby bylo vidět na pult, aby bylo vidět ven. Natáčel jsem to odvozovně a už. A bylo dopoledne takový krásný podzimní sichravo, tak jsem si říkal, to je takový tematický. No a večer jsem došel dom a zjistil jsem, že kamera nenatočila vůbec nic. Takže mě málem mě trefil šlak. Byla to škoda, no. A ještě vlastně bylo celý den zataženo, takže nesvítilo slunko do objektivu. No a večer, když jsem pak jel z osady už na pisárky, tak už se setmilo, takže to bylo i takový dobrý, že tam bylo chvilku i tma. Tam byla vidět ta změna toho té denní doby. No, takže časozběrný video z 10hodinové služby nebude, bohužel. Bude tady tohle video. I když tady tohle by bylo i tak, akorát by bylo o týden později. No, ale příští víkend mám zase tu trojku. Tu stejnou službu. Takže se to pokusím zopakovat a snad už to vyjde, no. Hold, občas i technika zklame. Tak si tady minutu počkáme na volno. Jo, protože tady šalina nemůže mít za preferenci nebo nějaký mezi interval, takže jak budeme minutu stát.
Tady ten semafor, ten mě štval už tehda, no, když byla ta devítka. Protože jsem tu trasu měl rád, tu linku, tím, že to vlastně jede z Lesné, udělá toto kolečko, vrátí se to zpátky, tak mi to přišlo takový nějaký sympatický, jezdil jsem to docela hodně. Ale toto je jeden semafor, který tady prostě na té trase dělá největší nepořádek, jak to říct. Největší potíže, no. Ale nevím, je to zajímavý, nemám k té lince vůbec žádný vztah, jakože ani k té Lesné, nebo tady k těm Černým polím. Ale prostě se mi to tak nějak líbí, no, ta trasa. Příští zastávka Zemědělská. Tady ta ulice je taková pěkná, s těma stromama, ta hálej. Akorát je potřeba si dát pozor na ty zaparkované auta tady, protože občas stojí v profilu. No a taky to tady pěkně klouže, samozřejmě, jak jsou tady ty lístečky poparaný. Je potřeba, a už to zase sklouzlo. I když písku, tak to sklouzlo. No minulý kolo, když jsem semka dojížděl na tu Zemědělskou, tak jsem taky chytl smyk. Přestože jsem pískoval, tak to chytl smyk jak svině. Tak jsem tam hodil kolejnice a to vůbec to nepomáhalo. Nakonec jsem zastavil akorát tak u označníku. No a byl krásně cítit ten takový ten smrádek z toho, jak ten písek se škvařil o ty kolejnicové brzdy. Nebo i možná o ty kola. Takže to už jsem dlouho necítil. Zajímavostí je, že dneska jsou na devítce na všech kurzech draci, jenom já, nebo jenom na tomhle kurzu je Bário. Je to taková náhodička, že to vyšlo. Přece jenom těch videí s drakem mám poslední dobou docela dost. Takže jsem i rád, že můžu natočit zase Bário. No, takže tohle bohužel nestihnu. Snaha byla, ale je to marný. Takže další minutka navíc ke zpoždění. Přitom takhle v nedělu, že jo, ten provoz je strašně obrovský, takže samozřejmě je potřeba, aby ty semafory jeli. A není možný, aby tady dneska hromadná doprava měla nějakou preferenci, že jo, protože kdyby šalina měla přednost, tak se to tady totálně uspěje všechno, ty ostatní ulice. Ty ostatní směry. No.
nám krásně růkluje. Máme skoro 3 minuty zpoždění, 2 minuty 50. Parádička, takhle o víkendu. Proč by to jezdilo včas, že jo? Příští zastávka, náměstí 28. Jestli tady na náměstí 28. října nám padne meziinterval, protože teďka mají zelenou auta v protisměru a až dostanou červenou, tak buď nám padne meziinterval, anebo dostanou volno auta zprava. Takže dostali volno auta zprava, takže pojedeme na standardní cyklus. Takže se tady počkáme zase celý interval. Takže zatím vlastně na všech semaforech, přes který jsme jeli, tak jsme stáli a čekali. Nastíneme aspoň ten semafor na kolišti před Moravákem. Zatím je tam červená z naší strany, takže to vypadá dobře. Kočárek vystoupil. Furt je tam červená, to vypadá dobře. Tak a teď tam padla zelená, takže bychom to měli stihnout, když tomu dáme kouč. Samozřejmě musím teďka přibrzdit na 30, protože je tady křížení s trolejbusem a krásně to vyšlo. Takže aspoň něco. No, ale furt máme 2 minuty 40, no. Prosím pozor, bus jede přes Malinovského náměstí do zastávky Hlavní nádraží a dále přes náměstí Svobody zpět směr Lesná. A musíme to nechat poslechnout cestující. A odjíždíme s 3 minutama zpoždění. Malinovského náměstí. Teď doufám, že mi tam nezaskočí červená, že dobrý je to. Tady jsme v zóně 30. Thank you.
jelikož jsou tady 3 minuty jízdní doba z Moraváku na Mariňák. Vůz pokračuje směr hlavní nádraží, náměstí Svobody. Tak máme jenom 2 minuty zpoždění už. Příští zastávka, hlavní nádraží, Main Train Station. Tady máme zákaz míjení, proti směru nic nejede z druhé strany, takže můžu jet. No a jsme tu a teď pojedeme zase zpátky, no, přes Svobodák. Takže je to rychlovka. No, odjíždíme jenom s minutou zpoždění, takže to není tak hrozný zatím. Příští zastávka, Zelený trh. Ovšem uvidíme, jaký názor na to budou mít semafory. No, zatím jsem na tu Lesnou vždycky dojel se zpožděním. No. By se samozřejmě líp jezdilo s drakem nebo s poršákem, protože ty mají tempomat nebo omezovač. A tady u toho Vária takhle musím furt přidávat jízdu, protože i když dám stupeň na první jízdu, teda když dám jízdu na první stupeň jízdy, tak to zrychluje moc, takže to musím pak dát zase do nuly, abych nejel moc rychle. No a to pak samozřejmě platí v opačném případě u brzdy, protože Vario, když se dá první stupeň brzdy, tak to prostě brzdí moc. Takže se furt musí zadávat brzda, vracet do nuly, zadat brzda, vracet do nuly. To si ukážeme teďka při jízdě přes ten Svoboďák. Příští zastávka, náměstí Svobody. Thank you.
Ale dneska vůbec to počasí nevypadá, jak kdyby byl podzim. Dneska je pěkně, modrá obloha. Včera to bylo víc takový podzimovější, no, to počasí. Příští zastávka Česká. A venku je dokonce nějakých 17 stupňů. A musím mít otevřený okno tady v kabině, protože jinak je z toho skleník okamžitě, jak svítí to sluníčko. Vždy jsem měl na šichtu do města z Komína, tak samozřejmě jsem měl štěstí na pražský šroty, na pražský T6. Takže jsem se tam saunoval už po cestě. Je zajímavý, že prostě v těch vozech s těma výklopnýma oknama je jako nepříjemně teplo, i když jako venku je zima. Takže potom, když jsou ty fakt ty pařáky jakože třeba 35 stupňů, tak pak je jasný, že v těch vozech je úplně jako na zdechnutí, že? Příští zastávka Moravské náměstí. Jako fakt mě zajímalo, kdo to vymyslel, no, ty výklopní okna. To je prostě peklo. Tam jako není šance, že by se v tom voze udělal nějaký průvan nebo něco takového. Pak je v tom voze fakt hrozný vedr, no. Chce se mě brzdit, teda myslím tím jako zastavovat, ale tam zelená, tak počkáme ještě, až odjedou ty auta. Klouže, že je lepší si zapískovat. No a auta na kolišti dostali před chvilku zelenou, takže se tady nějakou chviličku ještě počkáme. Už máme 2 minuty sekeru. Podle mě tady je strašně blbě nastavená ta předzvěst. Jednak když je volno, tak člověk míjí předzvěst na volno a potom přijde k semaforu a je tam stůj. Takže to je první jako blbost. A druhá blbost je, že teď padlo volno na předzvěsti. Příští zastávka na městí 28. A už dávno je volno na křižovatce, že jo? Takže podle mě by ten signál na té předzvěsti tady měl skákat jako tak o 5 vteřin dřív, než je teď. Jako na co si asi nikdy nezvyknu u těch varií je to, že ta brzda prostě nereaguje na to, jak já mám tu řídící pád. No je to krásně vidět na tom počítači, že když zadám brzdu na jakýkoliv stupeň, tak ona napřed zabírá málo a potom postupně, třeba po nějakých 5 vteřinách,
teprve ta brzda začíná nabíhat, jako jo. Že já přijíždím k zastávce, zadám brzdu a teď si říkám, tyjo, brzdí to moc málo. Tak ještě dám další stupeň, najednou prostě zjistím, že to zase brzdí moc a zase tu brzdu musím povolovat, jo. Nevím, proč to tak udělali, ale docela mě to rozčiluje. Pak s tou řídící pákou člověk kvedla dopředu dozadu, aby prostě dobrzdil k tomu označníku. Prostě ten brzdící účinek není konstantní. Jugoslávské by nám teďka mohl vyjít semafor, protože už tam svítí zelená šipka doprava. To znamená, že za chvilku tam přijde zelená a už je tam. Samozřejmě musím si přibrzdit, protože musím počkat, až se přehodí výjibka a zablokuje. A pak 10 km v hodině do odbočky. No jasně no, když dáš blinker v půlce křižovatky, tak to je mi hodně platný, jo. Nějakého vozíčkáře, takže ve mně klíčí podezření, že někdo zase nedokáže pochopit, co má mačka, když vystupuje s kočárkem, a pak mě tady řve poptávka na plošinu. Jo. Vždycky potom hrozný tady z toho, že blbě poznat, na kterou stranu se ta plošina vysouvá, anebo na kterou stranu se vypne ta poptávka, pokud to někdo zmáčkne omylem. Takže třeba minulý kolo jsem tu plošinu omylem vysunul, že jo? Že zase někdo s kočárkem dal, jakože že chce plošinu, tak jsem to tím chtěl vynulovat, ale samozřejmě jsem to zmáčknul na druhý směr a vysouvali jsme plošinu. No. Máme ty 2 minuty zpoždění. Příští zastávka Lesnická. Jak co se týče pauz, tak celý den je na Lesné 16 minut v uvozovkách. Pokud tam teda někdo dokáže dojet v čase. Ale reálně je to tak 14 minut. Což na druhou stranu není špatný.
No, tady si zase počkáme chviličku, takže si myslím, že budeme odjíždět tak se třeba minutama zpoždění. No, to říkám, 3 minuty. Příští zastávka, Vítkovova. Zastávka je na stavě. Zase jsem musel zadat brzdu na maximum provozní a potom to postupně uvolňovat, protože jinak bych to tady neubrzdil. A kdybych měl jiný vůz, tak tam zadám nějak někde uprostřed tu brzdu a krásně to semka konstantně plynule dobrzdím. No. Ale u těch várií hod řidič musí prostě tu brzdu takhle jako přechcávat. No a tady máme samozřejmě úsek s traťovou rychlostí 70 km/h, ale jelikož máme bario, tak můžeme maximálně 65. Tak a teprve teď to začalo brzdit, takže můžu tu brzdu pomalu uvolnit. Tak mi to hlava nebere, kdo to vymyslel, že prostě ty brzdy budou reagovat jinak, než zadává řidič. Příští zastávka, Halasovo náměstí. Uvidíme, jestli mě tady chytnou. Jo, dobrý, už na to zvězdí volno. No, minulý kolo jsem tady musel zastavovat, protože to nějak nevyšlo, ten interval. Stejně mě teďka spadlo před ksichtem stůl, to prostě nepochopíš. No, krásně 3 minuty sekera. Vidíme čučku, na kterou máme jet kolej, protože tady se to nějak střídá teďka. A vyjížděli jsme z Laváku 16.33, takže pojedeme na pravou. A až příští kolo pojedeme na levou. Příští zastávka, Lesná Čertova Lína, Poličná zastávka.
Asmehír. Standardních 2,5 minuty zpoždění. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Takže příjezd 16.53. Odjezd 17.06. To znamená, že z 16 minutové pauzy zbývá 13. Do toho minutu před koncem pauzy už musím najít na nástupní zastávku, takže mě zbyde 12 vteřin pauzy z 16. No ale zaplať pánbůh za to, takže doufám, že se vám video líbilo a mějte se hezky. Vzduch!